kurva, tank prdne. Tank, co? Rozmrdej ho. No, tank před náma, všichni se tě stavili. Tank před náma, pozor. Tank, na 12. Fibon. Dvojka si jela z cesty. Jede na nás. Ten AG zbyte za 12 hodinu, ty kam pojde. To je cena záda, bacha. Dozadu? Pičo! Úžasný. Já jsem v budově. Dvojka to dostala. Hoši, jak jste na tom? Trojka, živý, ale tak na 12. Tak na 12. Trojka těsně před tebou. Tu trojka, jsem OK. Pozdravu. OK, Fargo, zkus to zachránit, jo, jestli to bude ten oprava Renského. Negativ, tank zničený. Kurva, jasně, no ne, proto se ptám, zkus tam nasednout, jestli se opraví ten sráč. Sousede, žiješ? No, však Majku si to schoď, ale ty máš skáče rozchovat. Potřebuješ něco? To je v pohodě, ne, dobrý, obazuj. Johnny to dostal, soused se ošetřuje, jsme OK, vozidlo zřejmě půjde upravit.